na vás banda hromotluchů a dali vám příšerně do těla. Kdo jste? Katy. Co seš, kurva, zač? Marlo. Phil. Zmrkněte hovada! Bože nocí tu snívá, je tak tichá. Ničemu se nerozumím. Jako když na místo, hlídej si ho! Ten pianista je nějaký divnej. A co jediné, jak se hraje, to je jediný obrázek mého Lenny. Co si jistá? Ano, nebyl to firné jednu noc. Sakra, ten parkant! Není čas na hrubo, si pojďme! Nelží, já se vím, stojí je auto! Kde je, jsem nikdo zakrát! Pane, neměl byste čtvrťák? Ti makat, hajzle. Málem to vypadalo, že už je po vás.